Dobrý den, zdravím vás z Inline centra na Ladronce. Dneska si představíme legendární dětský kolečkový brusle Rollblade Microblade. Konkrétně Rollblade Microblade 3WD neboli Freewheel Drive, brusle, která od výrobce už je osazená třemi kolečky, a to takže samozřejmě většími kolečky než je ve čtyřkolečkových modelech. Konkrétně Rollblade Microblade Freewheel Drive jsou osazeny 80 mm koly, která se točí na ložiskách SG3 od Rollbladeu, ale ten rám je hybridní, má tady přípravu na prostřední dvě kola a je možný přestavit ho na čtyřkolečkový setup. Pokud bych to chtěl přestavit na čtyřkolečkový setup, tak největší kolečka, jaký se tam vejdou, jsou 4x72. Zdánlivě na první pohled by se mohlo zdát, že tahle přestavba nedává smysl, proč tam budu dávat menší, pomalejší kolečka, ale není tomu úplně tak. Dětský brusle jsou pro děti, žádnej učenej z nebe nespát, takže ty děti většinou se to teprve učí. Pokud to dítě bude absolutní začátečník, tak možná dává smysl dát mu tam menší kola, aby ta brusle jela pomalejš, neměla tolik tendenci mu ujíždět, aby se to dítě s nás a rychlejš naučilo dostat rovnováhu před brusle. Zároveň bude samozřejmě o nějaký ten milimetr stát níž a bude ho to mín tahat za nohy, bude se mu prostě učit líp. Jakmile se to dítě rozjezdí, tak šáhnu doma do krabice, vytáhnu kola, co mi tam dal výrobce od výroby, a dítě ti brusly vytuním na rychlejší 80 a dítě se bude víc bavit. Takže podle mě naprosto dokonale vymyšlený, jinak Microblady jsou dlouhodobě s plastovým rámem v monokokové konstrukci, to znamená, ten rám je ulitej z jednoho dílu s tou základnou tý brusle, což sebou nese za prvý snížení váhy oproti montovaným rámům a za druhý bezúdržbovost, bezporuchovost, není možné, aby se mi někde něco povolilo, nemůže se mi to rozštelovat. Pro ty děti samozřejmě asi ideální, ale hlavně ta váha, kde ty brusličky neváží skoro nic a ta drobotina se s tím nemusí potom tahat, ale mají pocit, že to na noze je pocitově stejný jako bota. Brusle se vyrábí ve velikostech od 28 do 40,5 a tady v tom velikostním rozpětí jsou tři velikostní varianty, kde každá ta varianta se velmi uživatelsky příjemným a jednoduchým způsobem dá nastavovat v rozmezí čtyř velikostí. Takže ty brusličky 3-4 roky s těma dětskama rostou, někdy i 5 sezon to vydrží. Microblade bota, lehoučká, vzdušná, dejchací a super pohodlná. Je to opravdu jedna z těch nejpohodlnějších dětských bruslí, co historicky známe. Ta základna je tuhá, vysoký kav, perfektní vedení nohy, perfektně zpracovaný, aby prostě nebylo možné tu brusle vyvalit. To dítě tam bude běhat jak robot, v tom radši s nohama od sebe, než aby ho ta brusle nechala šmajdat. Takže opravdu to úplně ideální, co můžu pro to dítě udělat. Ta softboot je anatomicky předtvarovaná dopředu a dýchá, odvádí pod zevnitř ven. Utahuje se klasickou tkaničkou, přes nárt je power strap na suchý zip, který zajistí tu nohu do paty, aby ta noha v té brusle ideálně seděla a neměla pata tendenci se při odrazu zvedat. A nad kotníkem se obezpečí stará široká přeska s pojistkou proti nechtěnému otevření v průběhu jízdy. Takže jedna z nejlepších variant mezi dětskými bruslemi. Rollblade Microblade Freewheel Drive.